zažít zneužívání už od školky až vlastně do toho, že samozřejmě jenom moje domněnka, že církev mu řekne, nemusíš vypovídat, nevypovídej, a tím pádem se stane situace taková, jako na Slovensku, v Itálii a v Polsku, kde už jsou konkordáty a policie vlastně v církevních řadách nemůže vyšetřit ani zneužívání, ani třeba majetkovou trestnou činnost, protože nikdo nechce mluvit. Co je přesně konkordát? Konkordát je vlastně smlouva, mezinárodní smlouva mezi Českou republikou a Vatikánem nebo jinou zemí a Vatikánem. A pozor, tahle smlouva je dokonce nadřazena ústavnímu soudu. To znamená, jak senátoři třeba zmínili, že budou chtít vlastně tuhle smlouvu nechat u ústavního soudu nějak přezkoumat, tak ji mohou přezkoumat nyní. Ve chvíli, kdy se ratifikuje, tak již ani ústavní soud nemůže tuhle smlouvu nějak měnit. Myslím, že ve článku 14 je dokonce napsané, že prostě to nemohou dělat ani politici, ale že to bude na diplomatech. To znamená, že vlastně Česká republika nebude mít možnost nějak tu smlouvu omezit nebo změnit. Důležité je také vědět, že tyhle smlouvy jsou v podstatě nevypověditelné. I když tady je možnost vypovědět do 6 měsíců, ale vezměme si třeba smlouvu, kterou podepsal Pius XII. S Hitlerem, tak ta dodnes není vypovězená. Mm-hmm. Řekněte, pane doktore, já tady mám některá vaše vyjádření už teda nějakou dobu stará, například z ČTK, kde o vás uvedli toto. Otevřeně popsal problémy sexuálního zneužívání v katolické církvi.